Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl je náš velký speciál na letní šaty. Nejenom samozřejmě na letní šaty, ale také na toto období, kdy se nám střídá počasí a my vlastně pořád několikrát nevíme, co na sebe. A šaty mohou být dobrou odpovědí na to, jak se obléci rychle, prakticky a třeba i barevně. Dnešní díl bych vám ráda představila především materiály, protože základem toho, jak si koupit správně padnoucí šaty, je výborný materiál, výborný střih, pak vám musí sedět barva. No a když se to celé zkompletuje, tak máte prostě šaty číslo jedna právě pro vás. Mnoho z vás, které jste teď na druhé straně, tak na www.lagabriela.cz již seznámili se značkou Vabene. Vabene je značka z Německa, která dělá skvělé šaty a je na ně specialistou. To znamená, že dělá pouze a jenom šaty. A jde to na tom vidět, protože opravdu ty střihy jsou vypracované, materiály výborné. A já nenáhodou držím materiál, který vám chci ukázat takto na kameru. Jedná se o velmi pružný materiál, který takhle jakoby na omak připomíná trošičku velmi luxusní plavkovinu. Proč to říkám? Rychle schnoucí, stálo barevné a navíc dáte do kufru a vytáhnete takto. To znamená, ženy, které nerady žehlí, mají rády věci, které jsou stále nažehlené a nekrčí se, tak pro vás je tento materiál prostě výhra. Střihy, ze kterých jsou tyto báječné šaty z toho luxusního materiálu, tady máme rovnou 4. Vy všechny uvidíte na videu, takže si pozorně prohlédněte detaily, protože tak je to natáčeno, abyste opravdu viděli ty šaty ze všech stran, ze všech úhlů, ale já tady zmíním určitě pár z nich, abyste měli trošičku představu, na jakou postavu, co je. Ne všechno se dá napsat do popisu. Každopádně víte, že popisy čtěte, protože se tam dozvíte spoustu věcí. Já bych tady ještě chtěla zastavit v tomto nádherném díle, který mě velmi bavil pro vás tvořit, tak tady bych zastavila hlavně kvůli toho, já jsem nafotila většinu fotek, značky jsou Comfy a Vabene a já mám 174 cm. Takže prosím pozor, mně jsou ty šaty kratší, než budou většině z vás, připočtěte si 5 až 7 cm k té délce. Píšu to i v popisech, dejte na to pozor, protože si můžete říct, že jsou na vás příliš krátké, ale oni takto opravdu nejsou. Já mám 34 velikost, což většinou při mé výšce ty ženy obecně nemývají. To znamená, když máte třeba
1,74 m, ale nosíte velikost 40, tak samozřejmě, že ta velikost se potom prodlužuje. Tak to je jenom takový vstup a okénko, co se týká délek, abyste opravdu se nebáli z ty šaty pořídit, protože jsou překrásné, přenádherné a dají se nosit jak k teniskám, tak také k lodičkám. Mám tady střih, který je velmi jednoduchý, zdá se vlastně absolutně čistý, bez ničeho, nemá kapsy, nemá vůbec nic, přinechané rukávy, Bčko, které není ostré, takže sluší většině dámské populace. No a vzadu můžeme vidět rafinované dlouhé zášivky, které tvarují postavu tak, aby šaty pěkně přiléhaly v zadní partii, jak máme tady toto krásné vyosení té páteře, máme tam tu prohlubeň, tak některé z vás nesnáší, když je to takové pytlovité, je to volné, tak tyto šaty krásně lehce prokopírují postavu. Pak tady jsou šaty, které mají úplně odlišný střih, přestože na ramínku byste řekli, že jsou totožné. Na první pohled ano, grafické vzory vévodí světovým modním trendům a vévodí opravdu té letní náladě. V těch výrazných barvách je toto právě ořechové. No a tady už můžete vidět takovou pololodičku, kde je otevřenější výstřih, ale není to klasický kulatý. Opět přenechané rukávy, ale pozor, milé ženy, jsou zde kapsy, takže já to takhle přiblížím na kameru, abyste mohli vidět, že jsou tam opravdu kapsy, které jsou prosím pro převoz zašité. Kdo chce, si je otevře, kdo nemá rád kapsy, chce to hladké, nechá je takto sešité. Ze zadní strany opět ty vysoké zášivky na obou stranách a můžeme se podívat, že máme dokonce ve dvou parvičkách a ve dvou dezenech. Připínáme do šatu bavlněného světa. Někdo prostě radši než všechny ty skvělé vlastnosti těchto technických materiálů zvolí bavlnu. Bavlna je prodyšná, velmi příjemná, ať už je teda v čisté variantě, kde je třeba 97% bavlny a 3% elastanu pro pohodlíčko, a nebo je tam zakomponován nylon. Hned vám vysvětlím, proč se tak děje. Jestliže si koupíte totiž šaty, které jsou jednobarevné, tak tam opravdu ta krčivost té bavlny je vyšší. Proto se do jednobarevných látek přidává nějaký technický materiál, něco, co trošičku ukotví tu krčivost a nebude to tak markantní. Samozřejmě prosím ženy, ano, bavlna se prostě krčí, jinak to nebude. Jestliže by byla ta bavlna nějak upravována, aby se nekrčila, vždy to je prosím chemickou cestou a vlastně to vlákno se obaluje chemikáliemi. To je trošku okénko z technických vlastností materiálu. Ne všechny to zajímá, někdo prostě chce vědět, co je tady za mnou, takže pojďme rovnou na věc. Střih, který vřele doporučuji ženám, které šaty moc neřeší. Chtějí nějaké k teniskám, chtějí nějaké lítačkové šaty, chtějí něco na styl prodloužené košile
A tady je odpověď. Milé ženy, vypadají v tom skvěle ženy, které mají prostě třeba i rovnější postavu, bříška, opravdu takové i chlapecké, ramenatější postavy, protože tím, že tady máme ten výstřih s rozhalenkou vlastně a límečkem, tak veškerá pozornost jde do té středové linie. Zde je potom protisklad, tak aby to bříško se neproznačilo, aby úplně jakoby nebylo v tom hlavním tématu těch šatů. A zase kryjeme partii paží, podloketní rukáv a taková lehonká manžetka jenom na jeden knoflíček. Dole jsou tvarované trošičku ty šaty do lehkého půlkruhu. Vypadají opravdu báječně a já si myslím, že kdo je zná podobný střih třeba z loňska, není totožný, je podobný, tak vidíte, že tady přibyla místo flitříku, tady máme rypsovou stuhu tón v tónu, takže je to více takové čisté, ta linie je hodně jednoduchá a samozřejmostí jsou kapsy po stranách. Ať už zvolíte tuto skvostnou májovou nebo například béžovou, černou, je tam opravdu na výběr u nás na www.lagabriela.cz, tak nikdy nezvolíte špatně, protože béžová černá patří mezi základovky a tato májová zase mezi barvy, které opravdu lichotí obličej a myslím si, že na to jaro je velmi, velmi krásná ta barvička. Každopádně máme tady další krásnou barvičku. A to je určitě tato fuchsiová. Můžete si všimnout, že pásek, který je široký, je z jedné strany takhle fuchsie, z druhé strany taková zajímavě oranžovo-žlutá barvička. No a šaty, které jsou sice košilové, ovšem úplně jiného stylu, střihu. Je to opravdu více ženskost, klasické projmutí v pase, ta linie je v boku, ale udělaná velmi zajímavě, když se podíváte, tak je to něco jako princes, ale ten je dělán do kapsy, takže konstrukčně jsou ty šaty opravdu nádherně vymodelované a vy je můžete nechat jen tak volné, anebo šaty můžete přepásat páskem, popřípadě použít kožený opasek. Zase je to bavlna a jak můžeme vidět, tak propínací jsou zde, pak už ne a rozparek v přední straně se vám postará o trochu vzrušení, když foukne vítr. Jsou to šaty, které mají takzvanou middelku, to znamená mezi kus ty poloviny lítka, pod podlítko lehce, záleží na vaší výšce. A co bavlněné šaty a vzory? I ty máme. Nádherné vabené šaty, které jsou v rovném střihu, s prsními zášivky z boku, rozhalenka. No a když se na ně podíváte, tak opravdu vidíte, že šaty jsou velmi minimalisticky střižené. Je to pro ženy, které právě mají rády trošičku ten pánský nádech v těch šatech, ne tolik čačku, mačku, ozdob a tak dále. Ovšem ten vzor mluví za vše. Je to výraz, on nádherně ukáže opálení. Jakmile se vrátíte třeba z dovolené nebo pojedete na dovolenou, tak jsou to takové ty skvělé i cestovní šaty. No a já musím říct, že ta terkysová s tou muškátově červenou je prostě top. Kdo z vás by ještě zatoužil po bavlně v jiném střihu? Tak ano, i to máme. Nejenom přenádherné šaty, prosím, tam spozorněte, až pojede video a uvidíte takové modré šaty s kapičkami vody. Tak to jsou nádherné pouzdrovky, ze kterých se mi skutečně nechtělo pro jejich geniální střih. No a tady máme jejich sestřičky, kde už ale ukazujeme trošičku paže. Přesto vidíme, že ten rukávek je velmi chytře řešený. On jde přes to rameno výrazněji zde. To znamená, že nám kryje tady tuto partii, kterou třeba už nechceme ukazovat, ale paže nám ještě nevadí. Ono až přijdou ty 40, až bude 40 stupňů horko, tetelice, vzduch, budete rádi, že máte ty ruce venku. Každopádně když si zvolíte třeba len nebo správný materiál, tak vůbec nevadí, když zůstanete i v dlouhém rukávu, ale o tom později. Vidíme, že zde jsou tvarované šaty, které mají kapsy, mají velmi rafinovaně prostřižený ten pás a řasení právě proto, aby se vám ten materiál nepřisosnul na to bříško, aby udělal trošičku
trošičku ty efekty. Vidíme efekt zavinování, ovšem tady je to sešité, takže nikde nic nebude vykukovat. Vzadu záševky, skrytý zip na zádech, je to prostě paráda. Za mě jsou to šaty, které jsou krásně konstrukčně řešené, včetně delikátních detailů záševku opravdu všude, kde je potřeba tak, aby to sedělo na té postavě. A nám o to jde. Ty šaty nemusí vypadat až tak efektně na tom ramínku. Ovšem, jak je obléknete, tak to musí být top. Veselější svatby, oslavy, křtiny anebo jen tak pro krásný den můžete spojit s Kira sáčky, které jste si buď pořídili nebo jsou ještě k dostání u nás na stránkách, protože tam právě byla ta jade zelená nebo ta královsky modrá, takže zase můžete prokombinovat a doladit si ten look tak, aby vám třeba ráno nebylo chladno, protože dneska jsme se probudili, můžete za mnou vidět a je tam docela chladno, takže pokud chcete zvolit šaty, musíte řešit i něco na to. No a já už mám na sobě soukomfy, jsme trošku někde jinde a vy Santa Cruz určitě znáte, milé ženy, protože tyto šaty se došívají stále v nových barvách, vždycky novou sezónu přineseme nové barvy a tentokrát to je tato výrazná, silná, modrá a pomerančová. Ať už vyberete tu nebo tu, neuděláte špatně, protože v těch šatech je skvostně. Myslím si, že zvládnou kdejakou příležitost, ale super jsou na denní nošení, protože v nich je parádně. Ať už k ním zvolíte takto kožený opasek, nebo necháte ten, který je tam vlastně s tou sponečkou. Po případě můžete zvolit tenisky, můžete zvolit sandály, můžete zvolit něco luxusního, prostě tam je možnosti a možnosti. Užijte si jaro, léto v šatech i vy a třeba zrovna v našich šatech, což nás bude těšit o to víc. Materiál zvaný tencel je mimořádný, zajímavý a prostě úžasný. Poznáte ho na první pohled, protože je padavý, má vzhled, kdy nevíte, jestli je to mat nebo lesk, je to takové jakoby kožiškové, sametové. Tak to je tencel, který má antibakteriální vlastnosti a je v skutku báječný, protože je prodyšný, chladivý a no, delikátní. Soukomfy vytvořilo tyto komplety, které samozřejmě můžete kupovat zvlášť. Nicméně toto je paráda, milé ženy. Toto si obléci. Máte overall, který je ale praktický, protože samozřejmě, když jdete na WC, tak ty overally ne vždy jsou praktické. A my s nima umíme tady v La Gabriela pracovat, ale mnoho žen prostě ne. Takže toto je druhá volba, jak na to. A ať už vyberete tuto teplou hnědobéžovou, nebo si raději zvolíte ocelovou, která je tady za mnou, nikdy nešlápnete vedle, protože tohle opravdu je kombinovatelné, nadčasové, různé kapsulové šatníky, které mnoho žen třeba preferuje, tak to je zrovna kousek, který já bych v tom kapsulovém šatníku viděla. Takže tencel, mimořádná záležitost. No a když jsme u soukomfy, tak já tady ještě vytáhnu jednu parádičku, která mě osobně úplně očarovala a okouzlila. Přestože na tom ramínku bychom možná řekli, že je taková jako normální košile. Tak je to košilová tunika s nástřihy po stranách, která právě tu postavu tak neutápne, neuzemní a zároveň je to velmi pohodlné. A gumičky ve spodní partii na rukávech, lehce spadlé rukávy, no hlavně ten design, vzor. Milé ženy, bílé kalhoty, džíny, len,
modré kalhoty. Prostě dáte do toho tílečko, třeba kdo si pořídil skyry, to modré, tak si do toho může vložit. Je to paráda a je to viskóza, takže zase lehký materiál. Všechny zimní typy jásejte, protože toto je váš kousek. No a my už se posuneme zase o kousek dál. Každý holduje a preferuje zvířecí vzory. Každopádně tyto zvířecí vzory od Sue Comfy. To je krása, milé ženy. Opravdu jsem to viděla na ženách oblečené a vždycky je mi dobře, když to dají na sebe, protože tyto šaty jsou zcela nádherné, hned ve třech barvičkách. Ať už si zvolíte vysoký kontrast, fuksiovo, béžovo, hnědé, anebo tento velmi lahodný, okulahodící barevný tón, kde se přelívá hnědá s takovou krémovou, béžovou. Je to krása. Lehce řasené rukávy, ženskost, opět zase gumička ve spodní partii, ať si můžete ten rukávek posouvat. Samozřejmě dodáván je takhle s vazačkou, ale když to necháte volně, vypadá to skvěle, přepásáte páskem, vypadá to skvěle, prostě těch variant a možností tady je hodně. Existuje i halenka, respektive tuniková halenka v této barevnosti. Velmi pěkná, uvidíte na videích, tady není třeba příliš mnoho hovořit. Pojďme se rovnou podívat na video, jak jsme zkombinovali ty zvířecí vzory a jak velmi nadčasově krásně mohou ty zvířecí vzory vypadat. No a ten materiál, ten prostě píše. Šaty, které ocení všechny ženy, které milují právě tyto volnější střihy, nevypasované. Vypasované samozřejmě můžete pomocí pásku, tak jak jsem to udělala na videu já, ale můžete je také nechat jen tak plynout ty střihy, nechat je volně. Je to čistě o vás a tady vidíte, že v této kontrastní variantě jsme pro vás vybrali ještě i kalhoty a je tam i krásná halenka. Takže možností je spoustu. Guma v pase, kapsy na post stranách, lehce se zužující kousek ve směru dolů. Za mě paráda, no a já je držím schválně, protože vidíte, že třeba taková oranžová barvička je tady k tomuto vzoru opravdu svěží, mimořádná, jiná. No a my se pojďme teďka přesunout a podívat se na doplňky a ukážeme si, jaké doplňky by se nám tady hodily z toho, co my máme vlastně v nabídce z Hispanitas. A věřte, že my vždycky ty doplňky ladíme k těm jednotlivým kouskům, takže už dopředu vám děláme takové rodinky, protože i ty šaty, přestože jsou to věci, které jsou takzvaně hotové, ale tím, že jsou milé ženy hotové, tak je potřeba je krásně dostylovat za pomocí šperků, doplňků, kabelky, bot a tak dále. No a pojďme ještě zaměřit svou pozornost aspoň pár minutek na doplňky. Ženskost, krása, mimořádný talent Hispanitas, kdy opravdu dělají boty pohodlné z kůže, ale prostě chodivé. Můžete v nich opravdu strávit celý den a nebude vás bolet noha. Chápu, že kdo není zvyklý na žádný podpatek, tak ano, nicméně když to srovnáte, nechci říkat ani s konkurencí, ale s běžně koupenou obuví, tak opravdu toto je slast chodit v takovýchto botech i díky Triflow programu, který mají uvnitř. O tom někdy příště, ovšem
Paráda, jsou tady tyto šaty, které vlastně dá se říct, že se dají nádherně prokombinovat téměř s každou botou, kterou tady máme. No a abyste vytáhli vlastně tu pink barvičku, tak si můžete pohrát právě například s touto botou, nebo doplnit májovou zelenou o právě fialovou, která udělá úplně jiný look z takovýchto šatů, které byste mohli říct, že se dají nosit právě k teniskám. Ano, dají, ale když k tomu dáme tuto botu a třeba i kabelku, můžeme jít klidně na svatbu. Častý moment je, že říkáte, že chcete šaty na společenskou událost, svatbu, ale chcete je nosit i potom. Právě doplňky nám ty šaty takzvaně hodí někam úplně jinam, takže na ně myslete. Když máte například jednoduché šaty u sebe doma a chcete jít na nějakou společenskou událost, opravdu stačí přidat krásnou botu a můžete jít kamkoliv chcete. Další perla mezi botami Hispanitas je určitě tento nazouváček. Některé ženy říkají, že se bojí nazouváku. Milé ženy, tyhle prostě nepadají z nohy. V nich můžete normálně běžet a zvládnete to úplně hravě a opravdu vám z nohy nesklouznou. Jsou tvarované tak, aby seděly krásně na noze, no a tady už tu parádu asi cítíte a vidíte a vnímáte i vy tady na druhé straně. No a kde všecko toto najít? Na www.lagabriela.cz. Mezi doplňky nepatří jenom boty a my opravdu máme hodně kabelek a hodně svěžích kousků. Každopádně já vám chci ukázat takový tvar, který se nám opět vrátil asi po 3 letech do módy a je to kruh. Symbol kruhu, barvička svěží, no a teď těch variací a kombinací je mnoho. Možná byste to tady propojovali jakoby hravě puntík s puntíkem a tak dále. Je to možné. Každopádně já se otočím tady na tu tenclovou kolekci a ukážu vám, že tato pomerančová si velmi hezky rozumí například s béžovou. Pro koho je to všechno, co jsem ukazovala, příliš barevné a příliš svěží a říkáte si brr, barvy, to já nechci nosit. I takové ženy jsou milé ženy, některé prostě chodí celé léto v černé a je to tak v pořádku, klidně si ji nechte. Já osobně miluji barvy, takže vždycky tady ty barvičky najdete. Každopádně, když chcete osvěžit například svou klasickou černou, nebo třeba ta barevnost s tou oranžovou pro vás byla příliš, jste víc lady, jste víc čistá, minimalistická, elegantní, strohá, tak aspoň si tam dopřejte pro letošní rok kovy. Kovové odlesky, ať už v botech, nebo právě na kabelkách, jsou letošním ikonickým modním trendem. Musím říct, že se budou přelévat ještě určitě minimálně 2 roky. A na kovech je výborné to, na těch kovových odlescích, že opravdu zkombinujete hravě téměř s čímkoliv. Takže když bychom teďka šli, tak byste viděli, že ty barvičky se náramně propojují a třeba s tou zelenou to zase vytvoří úplně jiný feeling, než když tam dáme třeba tu pestrou barvičku. Takže ať jste to, či ono, tak všechno u nás lze najít, ať už nás navštívíte na Ostrožné 38 v Opavě, anebo na našich stránkách. No a čas se nachýlil, je to neuvěřitelné, já si vždycky říkám, že ten díl bude kratší, ať mě nemusíte poslouchat tak dlouho, ale je toho hodně, co bych vám chtěla říct, protože ty věci jsou kouzelné, překrásné, ty materiály jsou dechberoucí, ty střihy jsou fantastické. A jak to chcete předat k vám, když vy sedíte někde v obýváku, v kuchyni nebo cestujete vlakem a pouštíte si nás do sluchátek? Je to velmi těžké a náročné. Já věřím, že ta vizualizace oční, když vidíte, jak to vypadá třeba například na mě nebo na kolegyňkách, tak je jedna věc. No a potom, když si o tom povíme, něco málo aspoň v rychlosti o těch střizích, tak pochopíte, že pro vás vybírám ty věci tak, aby byly skvěle padnoucí, aby to byly mimořádné materiály, které s vámi budou déle a určitě budete rádi nosit a rádi se k ním vracet. A s tím se s vámi, milé ženy, rozloučím a opět se budu těšit příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. Líbili jsme se vám? Dejte like, protože pro nás je to důležité. Je to pro nás veliká odměna za to, co děláme, ať už u nás nakupujete nebo nenakupujete. Zde bude lítat takové kolečko, to je odběr kanálu, takže když na něj kliknete, tak budete stále a stále s námi. Mějte se. Naschledanou.